Weißgamsklettersteig je jednou ze čtyř zajištěných cest v oblasti obce Weißbach bei Lofer. Obec leží 27 km od Zell směrem na Lofer po B311. Weißgams je snadno přístupná zajištěná cesta z řady parkovišť, vhodná pro středně pokročilé lesce. Střídají se na ní obtížnější kolmé úseky až za D, proložené lehčími traverzy. Stinná a značená cesta nás dovede z Weißbachu do 10 minut k nástupu. U nástupu je umístěna cedule s popisem cesty. Cesta je dosti zarostlá křovinami a od cesty nelze celou zhlédnout. Proto nás později asi překvapí svojí délkou. Mile nás potěší svojí pestrostí. Snadný nástup nás zavede přes úsek zvaný cikcak s obtížností za C k prvnímu těžšímu kolmému úseku za D a výše za C lomeno D. Po krátké době od nástupu se ocitneme v klíčovém místě celé cesty. Spodní část tohoto úseku je za D, vršek pak za C lomeno D. Po překonání klíčového úseku následuje traver za B lomeno C, výše pak za A. Po traverzu následuje další kolmý úsek za C. Ne, používej. Je natření. Následuje delší travers různé obtížnosti od A až do C. A máme tu další kolmý úsek až za C. Po traverzu za A následují úseky za B lomeno C až C.
Vylezení z celé cesty je dalším obtížnějším místem za C lomeno D s drobným umělým stupem. Hladě tě na tření. Já už tě bez stupu. A vidíš, paráda. Aspoň nějaký výzvy si umíš dát. Můžeme si vyzkoušet tento drobný umělý stup vynechat a použít lezení na tření. Sestup je po lesní značené pěšině k silnici a po ní doleva dolů do vsi. Za návštěvu zde stojí i blízká soutěska Seisenberg Klám a příjemná hospůdka.